Pecina Jan, Dragons a Radimský Šimon, Kidsport. Na tatami číslo 2 zvítězil Kobza jedním bodem. Nastupuje Dufek Šmejkal. Připraví se Dvořáček Meitzinger. Já tady nevidím asi. Kamera z toho má trošku depresi. Tak to stačí. Na jedničce zvítězil Svoboda Jakub z Vršovic na 10. Nastupuje Pecina Jan Drago, Radimský Šimon Kidsport.